ta. Tak to tam neuslyšíte. He, kam mám koukat? Hele, jo, jsem, jo. Tak jo. Jasný, ty vole. Že kolik to je? Přátelé, dokážete si to vůbec představit? Představte si váš, doufám, oblíbený Harley trošku jinak. Úplně jinak. Uvidíte něco, co jste ještě neviděli a neslyšeli. Aby to bylo taky něčím zajímavý, že jo? Tisícej koncert Harleye třeba. Tady se něco bude dít a bude to veliký. A tentokrát se dostaneme o level výš. Bude to obrovský. No, asi nám tam bude pěkný horko. Viděli jste někdy tučňáky? Já jo. Se svařákem tučňáky? Nedokážete si to představit. Absolutně, absolutně životní zážitek. Ani moje máma. Ahoj, mami. Mě nikdy neviděla ve fraku, ale vy mě tak uvidíte. Slavíme s Harleyem 22 let existence. Přátelé. Nemám rád jazz a smyčce. Chcete vidět Harley úplně jinak? To se posadete. Symfonické těleso pod vedením Oty Balagueho. Jsou prázdniny. To víme, kde končí. Pak je září. To skončí. Ale pak přichází říjen. 14. říjen. Praha. Lucerna. 14.10. to rozbijem v Lucerně. Tak tam přijďte. Já přijdu taky. A z toho se posadete. Budu tam mít víc beden na podiu. Takže na to se těšte. 14. října, velký sál Lucerna, uvidíme se tam, bude to velký.